Flexi Select je první samonavíjecí vodítko na světě, u něhož lze variabilně nastavit maximální délku odvinutí, a to od 0 až do 7 metrů. Tato funkce z něj dělá absolutní technickou novinku mezi všemi vodítky Flexi. Maximální délka odvinutí se nastavuje pomocí otočného knoflíku na boku pouzdra. V režimu OFF se vodítko odvine jako obvykle na maximální délku až 7 metrů. Pokud si nyní chcete nastavit maximální délku odvinutí například 2 metry, začněte v režimu OFF, odviňte vodítko na požadovanou délku a otočte knoflíkem do polohy ON. Vodítko se nyní odvine na maximální nastavenou délku a lze jej ovládat jako obvykle pomocí brzdového a blokovacího tlačítka. Pokud chcete nastavenou maximální délku odvinutí zrušit, otočte knoflík kdykoliv zpět do polohy OFF. Držadlo je nastavitelné a lze jej přizpůsobit téměř každé velikosti ruky. Vodítko lze také doplnit o oblíbený Flexi Multibox a důmyslný Flexi LED Lighting System.